povinným servisem vycházejí zhruba na 3/4 milionu korun na 3 roky provozu. Další financování této nastavy pro obce v tuto chvíli asi nebude možné. Musíme z rozpočtu města, to znamená samosprávy, rozpočtu, který je určen na naplnění jejich funkcí, investovat do státní správy. Vážný zájem o nová zařízení i proto pojedl jen tucet úřadů v zemi. Fronty, které u převážek začaly s novým rokem, jen tak nezmizí. Zatímco stát se dosud občanům snažil přiblížit a třeba v oblasti Prahy západ mohli loni lidi žádat o dopady na 23 místech, teď se zase vzdaluje. 120 tisíc lidí může pro moderní občany na jeden úřad. Kapacitně nestíháme, ačkoliv máme úřední hodiny vlastně každý den, s tím, že pondělí středa až o 5 hodin. Obecní a městské úřady se zvolí dovolených budou chtít lidé nové pasy a už teď na pěté čekací době se určitě ještě dotáhnou. Žádosti o občanky se hromadí právě na přepážkách, kde se dosud vyřizovaly pasy. Úředníci radí, tam, kde je to možné, objednat přes internet, nebo přijít třeba po jarních prázdninách. Marek Štětina a Jan Čentíř, Česká televize. Pozorník Lukáš Gavlovský pracuje na svém hradu a v pražském kulturním centru Prapačka z tisíců zapalovaných na veřejných místech Václava Havla odlévá sokové tvaru srdce, symbolu, kterým zemřelý prezident často doprovázel i své podpisy. Mozk na pasitu byl svezený z pěkných míst po celé republice. Jen z Václavského náměstí odvezli 130 pytlů svíček. Původní plán vytvořit vysoký sloup ve tvaru srdce se změnil. Sloup by měla být nutá a širší. Záměrem tvůrců je, aby se do Havlova srdce dalo vstoupit. Naše cesta má kolem 2 metrů. To neznamená, že musíme udělat 10 těch vrstev, což je časově teda dost jako na doraz, protože tuhle tu halu máme jenom do neděle. Na planetu nechat stůnu, občas vytáhnout voskové cihly z formy